No, takže já jsem vlastně už dávno mrtvej. Ale za svého života jsem ještě vlastně v Alabamě učil jako tancovat gampa. Ne, vlastně to bylo úplně obráceně. Gump to naučil mě. Protože na takový ty luxusní kroky, ne? Elvis Presley. To jsem přesně já, co? Já bych se ti taky rád představil asi krátkou scénkou. Zas u Chelsea mi byl papírem být drsný, ne? Ej, čak, ne. No, tak teďka já. No, tak miluju rychlý prachy. Mám skérovanou půlku huby. Ukáž, ukáž, co myslím v tobě, co umíš? Já pořád ještě nevím. Každý den se živím tady tím. Mám ho jak Antonio Pérez. Bydlím v Praze. To je největší paní z Evropě. A rozdával jsem si to se Silvou. Ještě mi to nějak přibliž, prosím tě. No, tak... Jako v trenkách se mi schovává něco... Počkej, to jsem já, ne? Zabil, ty vole. Ten největší uchylák v České republice. Zase já, ne? Aliku, ty to nejsi. Ještě něco. No, mankerku jak Tyson. No, něco podobného. Tak já bych typoval asi toho Roberta. Teď mi tam vlezla. Právě. Už?